Zdar Šulinci tak jenom připomínám, že dneska ve 20.00 je tady velký den. Čeká nás finální bitva, velká bitva o playoff proti Pittsburgh Penguins. Kdo jste viděl předchozí video, tak moc dobře víte, co se, co se chystá. Bude to kurva velký, užijeme si to. V rámci postupu do playoff budu probíhat oslavy dál na streamu. Takže doufám, že přijdete dneska v hojném počtu, protože dneska to není obyčejné kolo nebo obyčejný zápas. Bude to opravdu boj úplně o všechno a hlavně to bude hodně vyrovnaný, všechno jste mohli vidět v minulém videu. A já jsem si tak nějak řekl, že tomu našemu hokejti lize něco chybí. A vzhledem k tomu, že tohle je fakt takhle velký zápas, tak ten z vás, kdo přijde, tak něco uvidí. <laughs> zkrátka něco se chystá, já na tom jdu teď ještě pracovat a zítra, dneska se sejdeme teda v 7 hodin, 19.00 a před 20.00, než se vlítneme do zápasu, se v živě v premiéře. Uvidíte sami. Jdu na tom pracovat, mějte se nejlíp a zdar.